Ahoj, vážení přátelé, vítejte u dalšího pokračování ze Harry Worker's Resources of the Republic 31. díl naší druhé série, kterou teda jedeme bez modů. A já jsem to odposledně teda jsem si odinstaloval ty mody, aby jsme oddělili ty série. To znamená, že mi zmizly ty baráky akorát, jinak jsme nepřišli o žádný progres, co jsme dělali na kameru, což je super. To si když tak doladím, stejně to tady nebylo úplně ono. Takže to si dneska doladím. Podstatný je to, že jsem udělal tu základní věc, ten koncept té továrny. Nesnížil jsem si teda grafiku, takže to mám zase na zbytečně vysoké úrovni. Sice to vypadá na ozaj hezčej, ale ty FPS tak hezké už zase nejsou. No, tenhle díl to ještě asi přežijeme. Ale pak se vrátíme ke svému starému rozlišení, které mi je pohodlnější, přeci jen to tady to město, to je obrovský. No. Já taky tu druhou sérii budu dělat ty města menší a budu jich dělat asi víc, jakoby na čtvrtě. No. Tady to je přece jenom jakoby brutál už. No. Nebo nevím, no, neviděl jsem moc takhle jako velkých měst. Viděl jsem velký města, ale většinou byly rozdělený jakoby čtvrtěma nějakýma, no, že to bylo. Ale dobrý, tomu se nebudeme věnovat, důležitá je pro nás ta elektrárna, kde tady úplně to vybízí u textilky, že tady bude to uhlí. Co je pro mě důležité, že já jsem tady připravil tu dráhu, jak jsem tady posledně se s tím mordoval, jsem říkal, že to udělám, tak jsem si to tady fofalím pěkně udělal. Úplně jak kdybych sem tady to místo původně na to myslel, že to tady bude. Velká věc. Tak, ale musíme pokračovat a táhnout to dalším směrem. A další směr se nabízí tady přes most, logicky teda přes most. No přes most, ale aby to mohlo jít přes most, tak musíme to dát tady na kopec. A to bude daleko tohle, tomu nevěřím, že půjde. Zkusím, dokud to neskusíš, nevíš. Člověče, jde to. To je dobré. Je dobré vědět. Tak, teď tady já budu muset zbourat sítě. Což, to je to nejmenší zlo, důležité je pak si na to nezapomenout, to už je zlo číslo 2. Tak, výborně. Teď pak jsme vlastně napadlo, že bychom mohli vyvážet, třeba i spojencům. No to uvidíme s tou energií, uvidíme vůbec jak to bude. Teď bych teda poprosil ještě o dopravníček jeden. Tak bych asi potřeboval dát co nejvíce, mnoho překopáno. Protože kopec představuje překážku, ne, to už známe. Asi bych ho víc štoval už takhle, no zkusíme, já si myslím, že tady s tím, přes ty koleje a cesty mít, ooo, jde. No. Tak a tady už jsem tam, kde jsem chtěl být a teď jde o tu továrnu. To je zase tady, že? Uhelná elektrárna, já už jsem posledně jí tady nastínil takhle, ale nevejdou se mi sem dvě, takže mi je platný, že ji šoupnu co nejvíce mle. Takže pro mě je podstatný, ona by se mi ve finále líbila i takhle. Takhle by jako nebyla vůbec marná. Akorát pak by mi šly špatně ty... Ne, tak uděláme ji takhle. Uděláme ji takhle, že ji uděláme blíž teda s tím, že ji uděláme blíž k tomuhle. A když budeme rozšiřovat, jakože tu... Jakoby takhle na šikmo. Tam už se pak špatně bude pracovat s těma. A nebo ji dát úplně silně dozadu. Tady by asi elektrika neměla být problém, ne? Já teda nevím, kde mám elektriku. No to ukazuje jako, že to bude dávat elektriku, ale... Mě to jako vybízí semhle to dál, no ale... Zase to mi přijde jako daleko. Kvůli té cestě, no já furt přemýšlím totiž do budoucna, když budeme posilovat, že bychom dali dvě, no, že já nevím, jak funguje jedna. A oni dvě takhle se sem nevejde, to by to znamená, že ta druhá by musela být tady, ale proč ne, zase na druhou stranu, jo, jednu dáme takhle. Jednu dáme takhle. A druhou bychom případně, kdybychom někdy stavili druhou,
tak bychom jí dali takhle. No, to už by šlo, to by se nějak spojilo. To bychom jí třeba už dali potom takhle, asi ještě vedle jednu. No, dali bychom jí takhle južnějc a tam by se když tak dalo rozdělit ten... Jo, to se dá, to se půjde dát, dvě se tady rozšíří úplně v klidu. Dvě se rozšíří úplně v klidu, nebyl důvod se bát, teď já tady udělám teda cestičky, samozřejmě. No, jedna by se mi líbila i jako s přejezdem, nebo tady most, tady byl asi dobrý most než přejezd, není tady mostu moc. My jsme tady jako zbytečně neblokovali, ale expandovat s tím směrem přes ty koleje asi budeme chtít do budoucna, ne? A přemýšlím, jestli to teď hnát jakoby tunelem. Tunel by jaký, no tunel moc nestavíme, dáme tunel. Já bych totiž chtěl, aby tunel byl takhle, ale tady já už tunel určitě nedám. To už bude moc krátký. By se musel takhle někde dál, ještě dál. Furt nic. Ještě dál. Ještě blíž. Tak teď nevím, proč nejde tunel. To je jen v určitém úseku nad určitým terénem, dobrá. Takže pak bych chtěl, no tak to jsem teda vůbec nechtěl. To jsem teda vůbec nechtěl, to se omlouvám. To jde za mnou. No tak mohli bychom sem dát přejezd, těch aut tady nejezdí. Těch přejezdů tu taky moc nemáme. Proč to zase komplikovat, když to jde jednoduše, že jo? Tady bych dal podél pěknou cestu. V podstatě rovnou, když mi to... Ještě bych jí dal níž. To je přesně ončo. A já bych ji proměnil už na štěrkovou klidně. Perfektní. To by se mi podařilo ještě protáhnout se tudy, což se mi nepodaří, to mi je jasný. To je mi úplně jasný, tady to bych ještě docela napojit na cestu. Aniž bych tady stavil tady nějaký hrůzostrašný přejezd, byť by to koukám šlo. Ale zase proč ne, tady to auto nepojede. Jak je rok dlouhej. No, ale teď potřebuji udělat to hlavní a to je spojit to s tím dopravníkem. S tím prostředím, než to by ještě... Bych musel potom rozšířit, dát ještě třeba tady takhle jeden. Prdnout ho semhle, ale já si myslím, že on to tak horký nebude. No uvidíme. Uvidíme. Důležitý je teď ještě postavit nějaký chodník. V respektu je to asi i pustit. Peněz máme naozaj dost. Teď je pro mě důležitý, aby hlavně tady bylo co nejvíc, ne? Uhlí někam exportovat, to rád slyším. Jak to vypadá vůbec v ocelárnách? Tam jsme taky dlouho nebyli, nebo aspoň já jsem tam dlouho nebyl. Vypneme do oceláren, jestli nám tam něco nestojí, vlaky nám jedou. Tam byl problém s tou fyzikou, no, oni tenhle kopec prostě absolutně nemohli vyjet. Což byl fakt problém. Ale tím, že nám odjíždí jeden vlak. Tady je pět lidí a je to tu totálně narvaný a jeden vlak ještě vykládá. Dobrý. Koukneme južnějc. Tady to bude ještě asi nějaký pátek trvat, no je drahá, no ale to se nedá nic dělat. Bych to mohli zrychlit, což asi. Tady máme nějaký plodiny, to je v pohodičce, tady máme... Kdo je bez elektřiny, já jsem tomu nedal zase šťávu. Je přesně ono, no, tohle je to sice dobrý, ale na tohle se zapomíná furt. No aspoň to je můj případ, teda počkej, kde jsme to překopali. Tady je jeden. Tady je druhý.
trošku lepší. Perfektně. Chemikálie, látky, látky zatím se nevyrábí, ale lidi všude dost. 40, 29, 0? Je. Možná nějaký vlak bychom taky mohli přidat, zase postupně přidávat. Protože tuhle linku bych si chtěl udržet jakože fakt frekventovanou. To jak to tady vypadá, shit, to je peněz, to je peněz. Já doufám, že mi sem ty lidi z té zastávky budou chodit, no zase nevím důvod, proč by neměli. Uhlí sem dostaneme. Ještě po poženu. Ještě nám zbyde krásných 500 tisíc. Tak tady vystoupil masakr lidí, takže tady bude podle mě dělat hodně. Jsem těch 70, jsem tady zvyklý, že jsme tady mývali úplně v klidu. Já, no, to moc nevystoupilo, že? 38 je v pohodě, teď asi oni dělají ten chlast, jasný, 30. A textilka. 50, to je masakr, to je masakr. Dobrý, tak, to je tohle postaveno. Tak, budova, žádný pracovníci, žádné zdroje, chybí uhlí, ano, to ještě to, to napravíme, to napravíme, dejte mi vteřinku, to napravíme úplně v plítku. No, tady teda sice nevím přesně úplně, jako jak se tam ty lidi chtějí dostávat. Ale řekněme, že tady postavíme chodník, rovnej, kolmej. Tady bychom mohli udělat přechod. Tady by mohli vzniknout třeba zemhle. A já nevím, kudy si je tam ty lidi jako dostávají, jsou po cestě, ještě cestu jsme vlastně nepostavili. Cestu postavíme a dáme jí. Jedna by mohla vést takhle a druhou... Druhou, nebo aspoň ten chodník, když už ne teda. Tak chodník bychom mohli dát takhle, no. Půjdou. Aha. Aha. Ale prečo? Prečo? Jdou všichni tam. Nemůže to být to, že je to malá zastávka. To je zásadní problém, to je zásadní problém. Který by to jako chtělo pořešit trošku. No. Ne, nic, ale tady přece ty chodníky. Jako není, kudy by ho, kudy tam ty lidi, kudy to mám jako nastrkat. Zobrazí budovy, na které se můžete dostat pěšo, nemůžeme. No, jako další dobrý pokus by byl ještě tu zastávku překopat, ale do toho se mi absolutně nechce teda. Ale mi záhadou, proč? Tam jako ty lidi nemůžou. No takhle, já bych mohl ještě zkusit jednu verzi. Ne, určitě nechci. To stálo takových peněz, že tohle si zbourám, tak to nevysvětlím doma. Takže bych to udělal takhle. A tu cestu, bychom teda postavili cestu jako spíš víc blíz k tomu nádraží. Třeba v tomhle smyslu, že by to bylo lepší. Furt nic.
A furt nic. Myslíš, že to je fakt furt daleko? Jako nevypadá to úplně, že by ta druhá strana jako fungovala. Což to byl pro nás teď v tuto chvíli docela problém, protože co tam na mě? Uhlí a pracovníci. To bych tam musel totiž vyslat třeba autobus. Že to prostě není propojení s tou druhou stranou, no to je taky docela zásadní problém. Tady jo, přes ten přechod, ale to zase nikam nevede. Tady ta cesta vede tudy, jo, že tu není žádný. Bych tady mohl udělat nějaký most, co? Třeba že bych tady udělal těhlový, betonový. No, něco v tomhle tom duchu. Tady se to asi nebude moc křížit. Tohle bude oříšek. Asi nemůžu dovolit to zrušit, no. Co teď? Teď poraďte. Já budu muset. Tohle tady bude velký oříšek. Tohle bude hodně velký oříšek. Co nejkratší a zároveň. Tak jako úplně co nejvíc. To bude hru začírá, ale kdyby to možná... Tomu nevěřím, že by to nevýdělo takový kousíček. Sakra práce. Budu v cestě, vidím. Oh my god. No? Co teď a co potom? Když tu elektrárnu šouknu, no tady ještě něco můžu udělat. Mě ještě zrušit trošku týhle cesty. Zrušit tenhle celý most. Celý to zrušit. Zkusit to postavit ještě jednou a lépe. Zkusím použít jiný most. Rozpojení je příliš ostrý. Vůbec si tady by se neoplatil třeba ten tunel, ne? To asi nehrozí. No, tak to jsem si zadělal teď pěkně teda. Jsem myslel, že teď budu hrát s elektřinou a teď budu hrát s infrastrukturou. Klasiše. To si můžu vyskřižovat se, no a tím pádem... Aspoň takhle na šikmu, aspoň. Mě zvýší na ten, jestli jsem dělal panelový, a to už asi teď na tom pramálo záleží. Já to tam viděl.
Tohle je teda práce opravdu titěrná. Takoby to šlo, než bych to tady takhle zrušil. To víš? No nevím, no, jestli jsem si jako něčemu pomohl. Vidím, počkej. Tak on se to jako nepočítá jako průchozí, no, nebo nevím, jestli je tam potřeba ta velká zastávka, tam je problém v té zastávce, protože sem oni mi dojdou, ale to je málo, soudruzi, tohle je málo, já potřebuju, tohle je málo, to je všude zastávky hrozně daleko, to je málo, kde je zastávka, až tady, a ta nám dává do kamenolomu, logicky a semhle, no, jako špatná by nebyla tady třeba, řekněme, já si myslím, že tu malou, autobusové nástup, ještě bychom sem, ale nedali. No bych ho dal třeba sem, jo, ale je úplně lepší třeba sem, ale jak jsem ten to udělal, protože by to zase doplnilo, no jsem tady by to už moc doplnilo by to tu textilku maximálně, protože já jsem těžko budu dostávat jakýkoliv vozidla teď, no teď už lehce vlastně, když tady mám. To jsem sice nechtěl, no, ale musíme, to se nedá dělat. Musíme se přizpůsobit podmínkám. To znamená, abych dal zastávku, tak abych odlehčil, aby se lidi dostávali semhle. To tak bych jí dal někam, úplně bych si ji představoval, tak bych dal třeba jenom tu malou. Počkej, to tady vyřešíme. Tohle tady vůbec být nemusí. Ta otázka, jestli nám skutečně dostanu. Protože jestli ne. Nedostanu, počkej, že tam postavím chodník. Chodníček. Možná už mohli, ne? Se nějak umoudřit, sakra práce. Prostě ne. Někam k tomu mostu. Sem aspoň. A teď už jo? Pořád nic. 180-279, to znamená, tohle je tu úplně k ničemu ta zastávka, OK. To jsem potřeboval vědět. Dobrý, takže demolice, ty, tak tohle jsem dneska špatný díl, to je dneska špatný díl. Nic, poradíme si, tohle pryč. Musíme, kolik mám peněz, ještě relativně dost. Počkej, já bych chtěl zastavit pouze ten chodník, jestli takhle s dovolením, já si na to vemu příslušnou položku. Dobrý, tak tady já ten původní zanechám. Aspoň to trošku vypadalo. Já chodník ne, cestu. Tak, dobrý,
Tohle zůstane, tak já ve finále budu muset udělat tady, no tu zastávku, ale to by bylo fakt jenom pro ty lidi do té továrny, protože já už tady asi nic teoretického. Mordě to mě štve, že mi to nevyšlo s tou zastávkou. Já myslím, že je vyprdnej na této druhé straně, nevím proč. Proč to jako není obousměrný, nebo co se děje. No když dám, ať... Já to není. Teď to bude něco žádná spojení, ale bude příliš dále, no. Ono to prostě bude od toho vchodu, já věřím tomu, že bych to otočil. To nevadí, stalo se, to nevadí, třeba budeme se modlit, třeba až tady postavím něco v budoucnu, tak třeba to bude lepší. Zaplať vám, že to musím bourat, že si musím postavit aspoň ten most porožil nějak dál. Takže ty návěsti jsou docela blízko sebe. Stůj. Tady pořád nemáme tu elektřinu, ale to by nám už teď mohla zvednout. Nezvedne nám to elektrárna. Nic, jdeme na to, nebo se dneska k elektrárně dostaneme. Aspoň mi neutíkají penízky, což je taky dobré. To znamená, já musím mít tu zastávku, já prostě musím vyřešit, bez pracovníků by se nehne. My tam ty lidi fakt dneska potřebujeme, ta škola, já jsem si chtěl ještě vrhnout na město. No tak máme co dělat ve 32. díle. Ještě jsem chtěl upravit ty chodníky, já jsem na to koukal, jsem dostal pojeb v komentářích, že prý chodníky. Jako nevím, v tom starém městě, když už teda jsme u toho, tak se ještě vyjádřím k tématu chodníky. V tom starém městě asi jako chaos je, ale tady už nemám nejmenší náladu něco upravovat. Tady ty chodníky jako, to je hektický město, to je pravda. A tak je to moje první velký město, v první sérii jsem velký město nestavil, tam jsem měl předefinovaný, kdo sledoval. Takže tohle je v podstatě moje první velký město ve Warcrech. A pff, jako tady to upravovat. Každá slepá hlídat kam vede, já jsem si, tady je to dobrý, protože to je zalesněný. A co se týče nového města, tak já nechci jako se vytahovat, ale tam si myslím, že není problém vůbec nikde v žádných chodníkách. Tady bych řekl, že to je prostě všechno úplně, prostě jak má být. Žádný chodníky, žádný motanice, navíc tady teda je trošku jako menší chausek, ale zase že jo. Jako mohl bych no třeba zbourat, no žádnou v podstatě. Přes toho parku ještě no nemusí víc obě, no tak mohl bych tady jednu zbourat tady, ale ne, já si myslím, že chodníky, já nevím, jestli vidíte někde nějaký vyložený problém, ale fakt si myslím, že chodníky asi jsou v pohodě. Není jich moc a mají tak nějak, jsou prostě logicky všude, kam jako by měly být. Jo. Za mě asi dobrý, nevidím jako žádný chodník, který by měl upravit nějak, možná tady ještě, počkej něco u dřevárny, ne, prvním na chodníky, ještě kouknu tady. Ale tady si myslím, že to asi taky nebude úplně nějak brutální, no nic, no musíme vymyslet tu zastávku. Ha, to mě fakt štve, no, já bych tady, protože už tu mám jednu a tady ještě mi veze autobus další, to je tady třeba dobře vyřešená, jako jedna z mála, tady už to zase řeší vlak. Logisticky je to dokonalý téměř, ale haha. No. Musím, ale. Já jsem jí chtěl prostě nerovmocí dát sem, abych teda ulevil aspoň když už, tak abych ulevil těm. Ale nechci už nějak hejbat nebo šoupat ty silnice. No. Tady to parkoviště prostě tady by to šlo jako zbourat by to šlo všechno tady. No. Škoda, že se nevejde sem tam malička. Aby tady byla úplně, ha, masakr. No protože mi v tom případě nezbyl nic jiného, než já semhle. Což je na jednu stranu jako dobrý, ale... Možná jsem aspoň to malý teda. A v budoucnu přijde nějaká příležitost. Se tady ještě prosadit, hlavně, že tam teda půjde elektřina. Já budu muset myslet nový spoj, no. Jenom sice by stačil jako jeden, protože tady pracuje kolik 10 lidí, 20, no tak to je autobus na 20 lidí. Autobus na 20 lidí, to nějak vymyslíme. Bychom se mohli přiřadit třeba ještě, že by jezdil nějaký navíc, ale myslím, že s autobusem není problém, to ještě když tak dodatečně potom posílím, no potom v offline, když mi to běží. Teď já potřebuji sem dostat ty lidi, takže to je první věc. Koupíme si tady autobus. Nějaký, jak říkám, kolik se třeba vyjde do tohohle? Ou, to je málo, 17, 32 cestujících. Ale ten koupíme. Koupíme dva.
Dáme, ať nabere lidi třeba, čekaj, já už mám je tady v městě, mohu bych tam projet nějak? Nemám tam ještě propojené, jo, mám tady takhle horem by tam mohli dělat, to ne, to se neoplatí, to se neoplatí. To vemu lidi z města, protože z toho města je to ještě kousek, dám třeba, ať nabere. Tady už mi přijde, že ty lidi jezdí dost, takže si ty autobusy tady docela točí. Tak bychom ho dali z tý naší základní, tady odsaď, naložit. Mám elektrárnu. Tady. Vyložit. Naložit, vyložit. Perfektní. Jeď. A vzal bych toho druhého a ten by je vozil odinut, aby měli možnost odinut jezdit do elektrárny, aby to neměli tak jednostranný. A to bych dal třeba ze zastávky. Tady nahoře jsme ještě někde měli jednu. Jo, tady je z této zastávky. Dáme naložit, vyložit pracovníky. Prát to do elektrárny, tak já doufám, že mi nějaký přivezou. Ta populace v tom městě bych chtěl samozřejmě opět rozšířit. Kolik mám? 600 tisíc, 600 tisíc je v pohodě. Tak, tady bych dal teda vystoupit, naložit a vystoupit. Tak ty jaký praskej. Vymotej se tam v té špičce. Uhlí vlastně mi chybí, ale uhlí mi chybí proč? Jak nemáte kam exportovat uhlí? Snad sem, ne? No počkej, až přijde autobus, ale tady se mi dějou nějaké špatnosti, Protože oni mi to jako aspoň tady mi to mohli dávat, že jo? No počkej, až přijdou ty lidi do té elektrárny, jestli se toho dožiju. To mě jako štvalo, protože to jsem tak dobře vymyslel, takový koncept a ono nic. Vlaky jezdí, to je 600 tisíc furt mám, což je v pohodě. A tenhle problém bychom jako, ten bych rád vyřešil tady dnes s vámi. Budeme bez elektřiny. To bude možná ten problém. Zdroj neposlal nič. Že by tam musela být elektřina? No si jo, čověče, protože tady ten zdroj. I ten zdroj je plný, neposlal nic. Nefunguje, neposlal nic. Dobře, tak já myslím, že tam říkal, že chybí elektřina. Bude bez elektřiny, aha. Bude bez elektřiny. Které teraz nefungují. To by byl docela další ošemetný problém, na co ještě elektřinu, no takhle, ale první lidi, konečně, že by. To je hezký autobus. To znám jich přivez, čeče. No já budu se zprovoznit ty motory. To znamená dát sem ještě nikam elektriku, no už jenom kvůli tomu skladu jsem to musel řešit, no takže se to aspoň nabízí, že to vyřeším teď, ale
Fíha, to bude asi jízda. To znamená, já potřebuju klasický napětí, já tam ale moc místa už nemám, já to narval všechno do těch vlaků. Všichni se mi. Co mám tady poslední ještě, to už je přímo z hranic, no a tady. No tady už nemám vůbec nic, tady už nemám vůbec nic. Kasíč tady, ty. Tak už na ní stavět nebudu, proboha. No tady mi chybí ještě poslední napětí, až budu posilovat vlaky. Dobrý, já to nemůžu odsaď. Peníze mám, nebudu se ženírovat. Kde to je? Tady. Takže já potřebuju dát někam elektriku. Ideálně sem někam, já to dám za sem. Takže tady elektrika by měla být, ne? Jo. Tady už teda chybí, takže já když bych tady dal to rozpětí, tak bych měl došáhnout na všechny. Jo, to je perfektní, takže dáme se mnou rozpětí, tak nakonec se to tady uplatní, což je taky dobrý věc. A dostane se mi to i na to letiště, a to dám co nejvíce mle. Takže tam přece elektriku mám. Tak, už to jede, perfekto, no už se nám doplní uhlím, tak, to jsem chtěl slyšet, já se nevím, proč jsem měl zafixováno, že to jakoby nejde na elektriku, ale už to jede, už to sviští. To teď nesviští, jsou vlaky tady zatím, ale si čeká na přes, co ten zil, přivezem nějakého pracovníka? Tady drží v zácpě. Všem opravdu to město, to je není úplně chuťovka, no ale co máš dělat, s kontrolem pumpy. No až budu pracovníky, nebudu vyrábět elektřinu, no, ale to pak co s ním budeme dělat, no já bych napojil nějaký svoje sítě. Abych jí tolik nebral, anebo bych jí prostě importoval, no, protože tady v té sérii přece nejsme tolik na tu soběstačnost, ale spíš na ten import. Ono vůbec by byla pecka úplně adrenalinově to natáhnout až ke spojencům, nebo jak se nazývají Sověti, do UNESCO, nebo jak se to tady jmenuje, a vyvést to normálně, to by taky nebylo špatné. Zase, že bychom zase něco vyváželi, aspoň já hlavně uvidím, jak to funguje, já s elektrárnou ještě taky jako takovým zkušenost nemám. Ale zase říkám, zase bychom spoustu věcí napojili, tady už teda elektřinu máme. Tím pádem by se nám ten sklad měl úplně daleko rychleji odlákávat. Tady je lidi úplný max, což je brutál, to. Štěrk tam taky jede na max, cement taky. Takže v panely by se měly jako docela rychle dělat. Oni mi furt tady jezdí ty auta, já furt, že ten vlak jakoby jede prázdný. Teď já musím rychle prodat, dokud je tu vidím. Takže já už je nechci nahánět, já musím, že mám všechny prodaný. To oni mi to vyvážejí. Tak, já prodám, ať to vyváží fakt jenom ten vlak. Tak, počkám si ještě na ten zil a pak to tady budu muset asi vychytávat. Já si myslím, že energie je jasná. Příště se rozhodne, co s ní. Ještě nějaký ty baráky, vylepší to město. Asi to udám v offline, abych zase nedělal úplně zase vylepšení města další díl. Prostě to tam trošku zase posílím obyvatelstvo, ať máme nějakou tu 500 víc. Trošku to zkontroluju a uvidíme. No. Ještě mě zajímal ten zil, jestli přijede někdy dneska. Počkej, jak to taky zrychlí. A už jede, počkej, veze někoho. Veze dva, no tak konečně se aspoň něco dozvíme. Škoda no, tady jsem úplně tu stávku jako stavit nechtěl takhle. Zase klobouk dolů, textilka se rozjela brutálně, když se víme, jak jsme začínali, když jsem tady stavil za začátku, to byl špatný díl šestý, že jsem to tady úplně random dal do prostředí očiny. Lec kdo kroutil hlavu v komentářích, proč takhle dolů a všechno, a podívejte se, jako tam krásnou industriální zónu, aniž bych tu měl jeden obytný barák, jo, což je taky jako masakra, všechno funguje, všechno jede, nic tu nestojí. Tak, ten zil už asi proběhne. Jo. Tak já produkuju elektřinu, ale jak já zjistím kolik? Maximální produkce pracovně 1400 MW. No, tak já bych asi to zkusil prodat. Buď vyvést, protože se napojovat to na svůj stávající síť, jako na jednu stranu dobrý.
Ale my potřebujeme hodně prachy, aby nám šli nahoru. Tak, ještě zkontrolovat ocel, tyhle lidi bude asi výživně nabitý. Ještě zkontrolujeme ocel, jak ta je na tom. No, 20 lidí už tady dělá, uhlí je tu furt naplno. A když přijede vlak, tak nějaký lidi přiveze. Jako jo, ale to posílíme vlaky, já se něco vydělám. Hodím tam zase nějaký vlak, kolik vezeš ty třeba. 3 pracovníky, no. Posílíme ty města, to je totiž Alfa Omega, my jsme závislí na dvou městech, tam kdyby nám to kikslo, tady zároveň spousta práce lidi, spousta práce. Musíme odpočívat, díky za váš čas, já se budu těšit u dalšího dílu, mějte se v té době krásně, užívejte života a nezapomeňte mi zachovat přízeň, díky, čau čau.